Zdravím lidi, já jsem Hlavster a vítám vás na svém kanálu. Kdo jsem? Tak jsem převážně PC gamer, nadšenec do zbraní a střelby, potom do 3D tisku a hlavně jsem fotřík dvou malých lumpů. No a mimochodem taky začínající youtuber. <laughs> a co na kanále najdete? Najdete tady především let's play ze hry, který hraju. Začínal jsem z Watch Dogs Legion, a pokračoval přes Assassin's Creed a různé další adventury. I některé staré hry. Co přesně hra ubývá někdy dost nahodilý, jak se rozhodnu a co mi zrovna napadne. Takže se můžete těšit na nějaký adventurky, staré hry nebo i něco nového, když se mi bude zrovna chtít to koupit. Nemám kameru, jak jste si všimli. No a je to z důvodu, že opravdu žádnou nemám. Jsem ještě línej to kupovat a pořád se ještě necítím ukázat svůj obličej. A proč nedělám stream jako všichni ostatní? No jednoduše proto, že se na to zatím ještě necítím, ale možná k tomu dojde. Tak to ode mě na úvod asi všechno. Co ještě na závěr říct? Budu rád, když si na kanálu prohlídnete moje videa a pokud se vám budou líbit, tak lajkujte, sdílejte, komentujte. A pokud by se vám moje tvorba líbila, tak budu rád, když na kanál hodíte odběr a zvoneček, ať vám nic neuteče. Od Mikráku vás zdraví, Hlavster. Díky za pozornost a naschle u dalšího videa.